Jo, a kdy? To už je víc jak měsíc. Jsem rád, že se docela znám. Nevěřím. Muzika bude, kurva kde? To neznám. Musíš točit. Pavel mi říká. Ale zkusíme tohle. Fajn. Přijde z toho, vole. No. Počkej, za chvíli to čeká mě, vole. Dost dobrý. Fakt? Víš co, přijde jsem jenom za rok a... Ne? Tak jde mi na zadek. Jo. Ne mě. Jo. Jo. On už masturboval, já ještě ne. Jako fakt, já nejde. Zahra. Říkej, že jsi nikdy nemasturboval. Ježíš, co to je? Tohle. Co to je? Co děláš ještě s ním? Jak se zapla blesk, ty vole, najednou při nahrávání. Hodně dobrý. Počkej, já teď nejde jsem hrál. Nechci se na to vystrašit. Docela z toho nevidím. Počkej, jako, že... musel nějak ale stopnout tady. To je fakt peklo tohle, ale. Já teď nejde se nahrává, nebo ne? To co děláš? Co ti nahrává, tak já teď nájdu s blaskem místo. To je úplně na hovno, ale. Dejte mne skoro vypročit. A čeho on ten mobil rozběrač, to ne? Pavla, on je komický. To jsi posrala, zítra budeš na Facebooku. Nebudu. Budeš. Pojďme. Mě to je hrnu v telefonu. Leši, jo. Na YouTube, ty zmrdel. No, jsi fuknul osmičku zpátky. Kam šla mi ruši? No. Ale jo, nejdu domů. Čumu toho blesku, tady vidíš, jak je zabudený. Já jsem to viděl, ten blesk. Dobrý. Já jsem to čekal. Ale jako nenáhle, jo. Dám ti 4. Prostě 3 metr.